Ahoj děti, na straně 41 jsme se již propočítali k pátému cvičení. Opět si společně přečteme zadání. Do rámečku doplň chybějící čísla a příklady vypočítej. Je zde připomenut rozklad, odčítání s rozkladem. Tak dobře, 14 minus 8, Budu rozkládat přes desítku, takže já se nejdříve musím dostat na desítku, takže 14 minus 4. Jsem na deseti, ale chci odečíst 8, už jsem ubral 4, takže ještě 4 uberu. A teď to dopočítám: 14 minus 4 rovná se 10, minus 4 rovná se 6. Takže 14 minus 8 rovná se 6. Tohle asi použiju v dalším příkladu, že ano? Mhm, tady už není 14 minus 8, ale 44 minus 8. Takže tady musím změnit desítku, přes kterou budu přecházet. Ano, přes čtvrtou. Dostaneme se níž po čtvrtou desítku. No a ten rozklad? Takže 44 ke 40 se dostanu stejným způsobem, minus 4 jako předtím k té desítce, no a dál 8 rozložíme stále stejným způsobem na 8 plus 8. Tak a výsledek, 44 minus 4 rovná se 40, a teďka pozor, minus 4, dostáváme se do předchozí desítky, rovná se 36. 36. Tak, výborně. A dál máme příklad 54 minus 8, takže opravíme, která desítka nám pomůže. No a rozklad zase. Vlastně 14 minus 8, 44 minus 8, 54 minus 8, takže stejný. 4, minus 4 a výsledek, ano, tady byl 6, 36, takže 46. Pochopili? Ano, no prověříme. Na interaktivním cvičení. Tady máte příklad 54 minus 7. Který příklad, který rozklad vám pomůže? Ano, 54 minus 4 minus 3, no a výsledek? Ano, děkuji, 47. Jedeme dál. 53 minus 5. Tak, rozklad. Aha. A výsledek, čili výsledný rozdíl těchto čísel, 48. 51 minus 5. Ukazujete na modrý. Výsledek 46. A ještě 43 minus 9. Uhum. Výsledek. A tady 34. Takže fajn, já si myslím, že jste připraveni. Tak se dejte do dalšího cvičení.